těch půdorkách, že někdo prodává metr čtvereční za 400 korun. Ale asi víc, ne? Co? Ne, on řekl, to už se nevyrábí, všechno je staré. A teď si tam někde četl, že je o to velký zájem. Že už se nevyrábí. Nahrávám video. Co? Nenahráváš? Takže to tam bude slyšet pevně. No, proto těžím, ať si chvíli počí. A tak to třeba jde bez zvuku. Ne, nejde. Počkej, ti tam nahraje tu hudbu. Petr. Mám to rozmotat.